Ja. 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 Počkej, kam tě utíká? Ona mu utek kůň. My nemáme koně. Vezeme tady sudy do Mnichova. Na Beer Fest, hele. Jo? No. A nemáme koně. Čověče, no tak to budeme muset vzít nějaký koně, nebo ty sudy tady rovnou vychlastáme. Čověče, to je dobrý, ne? Dáme si tady. Pokračujeme v krasojízdě. Haha, nazdar od Jarka Brochy. Teď jedeme na oběd. Pepo, kam na oběd jedeme? No, mělo to být překvapení, ale už trošičku prozradit můžem. Jedeme do pivovaru. To je spostřižen. Takže jako, hele, když do pivovaru, tak víš, co si tam dám za pivo? No určitě její. Já si dám Weizbier, jestli budou mít. Mají. Weizbier pro mě. No, protože Weizbier to musí být. Pšeniční kvasnicový pivo, ale to Jarka Brochy miluje, tak jo. To bude! To je Pepa tohleto, že jo? Bez cigára to prostě nejde. No, hele, ale já si myslím, že normálně, kdyby ses to dal do občanky místo fotky, tyhle, tak by to bylo normálně, by tě pustili všude. Furt s cigárem. Thank you.
Da si smit kartofl knedl, oder? Ja, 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 ja. Die Ball, oder? Genau, Ball. Super. Und du? Diese oder diese? Was ist besser? Was denn? Diese oder diese? Das ist auch das. Ja, das hab ich. Das haben wir gemacht. Mit Servietekadel, geht das? Großes Weizen. Das mit Servietekadel. Nicht lange, aber mit dieser. Diese ja, Knödel, das ist selbe Knödel wie diese so, Knödel. Andere Name. Andere Name. Oh, super, das reicht. Ale ten Weizbier, tak ten já prostě miluju. Na zdraví. Sakra, boží nektar, výbor. Guten Appetit. Mm. Ježiš, a ta vomáčka tmavá. Jak to voní, to zelí, ježiš, mohli by ho dát víc, a zelí můžu kotel. Pěkný kus masa, a ta kurka bude křupavá. Je to výborný. Já se to úplně rozsypalo. Vigec! Co to je Vigec? Vigec, jak se máš? Vigec. Vigec, jak se máš? Já každému říkám Vigec. Vigec, jak se máš? Jo. Gut, sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Wunderschöne Essen in diesem Restaurant. Jo. Lecker Bier. Lecker Bier byl výborný Weizbier. Ten byl. Pohodička teďko. Po jídle pěkně. To jo, zarvat to tady na tom sudu a dál už nejít. Ale musíme, že máme další plán. Pozor, překvapení. Překvapení. Teď pojedeme na zlato. Je! Yeah. To je nějaký Eichold, milý zlatý německý. Eichold, tvrdá dřina urína. Jdeme na to. Jdeme na to. Se zeseru dolů. Já nemůžu stopnout na tu nohu, možná skočit, víš? Dobrý. To už tam nedám. A teď si ukážem, kde se třeba zlato nachází. Tady jsou vidět ty geologické vrstvy. Tohle to je měkký materiál, jako hlína, bláto. Tady vidíme bílej a pozor, teď je to nejdůležitější. Tady vidíte kameny a mezi tím je štěr. Mezi kamenama a štěrkem se prakticky drží zlato. Za těch stovky let, jak ta voda byla až pocuť, se to nanášelo a usazovalo v tomhle tom, takže dá se říct jednoduše, že tohle je plný zlata. Otázka je, kolik ho tam je a jak bude velký. Jdem to zkusit.